Dnes je čtvrtek 19. října, je 292. den roku podle gregoriánského kalendáře. Do konce roku nám tedy zbývá 73 dní a svátek slaví dnes Michaela. Ženské křesní jméno Michaela má hebrejský původ. Stejně jako mužský protějšek Michael se vyvinul z hebrejského jména Michael, které se objevilo i v Bibli jako jméno jednoho z apoštolů. Jméno se vykládá jako podobný, respektive podobná Bohu. A nebo také ta, která je podobná Bohu. Výklad jména se pojí i se zdrobnělinou jména Mika a ta se překládá také z japonštiny jako krásná vůně. Jméno Michaela se vyskytuje i ve zkrácené variantě Michala. Lze konstatovat, že jméno je velmi rozšířeno, a ve všech dotčených jazycích zní velmi podobně. Jméno Michaela u nás nosí na 74 652 žen, což znamená, že se jedná o 19. nejčastější jméno dle jméne statistiky. A dalšími, kteří dnes slaví své jmeniny, jsou Michala a Joel. A světe div se, dnes není žádný mezinárodně významný den. Takže můžeme plynule přejít k malému historickému okénku. 19. říjen je takový nějaký zvláštní. Nejen, že nejsou nějaké mezinárodní dny, ani Bůh ví čeho, co by vás ani nenapadlo, dokonce se nic význačného snad ani v našich dějinách nestalo. Tak tu mám jen dvě kulturní akce u nás. Roku 1934. Byla premiéra hry Voskovce a Kat a Blázen v osvobozeném divadle v Praze. A v roce 1999 bylo v Praze znovu otevřeno divadlo ABC. No a tak se pojďme podívat na to, co se v dějinách událo mimo naše území ve světě. V roce 1469 se konala svatba Izabely Kastilské a Ferdinanda II. Aragonského která připravila půdu k faktickému sjednocení Španělska. V roce 1512 se Martin Luther stal doktorem teologie, doktor in Biblia. Roku 1789 kapitulovalo v Yorktownu britské vojsko v čele s generálem Cornwallisem a vzdalo se Američanům a Francouzům, což znamenalo faktický konec americké války za nezávislost. V roce 1813 byl francouzský císař Napoleon poražen v bitvě u Lipska, bitvě nazývané též Bitva národů. A roku 1914 v rámci první světové války byla započata první bitva u Iper. V roce 1943 byl objeven streptomicín, první antibiotikum proti tuberkulóze. A v roce 1956 Sovětský svaz a Japonsko, které byly ve válečném stavu od srpna 1945, spolu uzavřeli dohodu o příměří. No a nakonec jsem si nechal rok 1960. To Spojené státy americké uvalily na Kubu prakticky absolutní obchodní embargo, které je dodnes v platnosti. Tak, jak jsem řekl, je ten 19. říjen opravdu zvláštní, protože pro dnešek nejsou k mání ani pranostiky. Ještě, že bylo alespoň nějaké počasí a s ním spojené teploty. Takže nejchladněji bylo v roce 1778 minus 2,1 stupně Celzia a naopak nejtepleji bylo v roce 1954, to se teploměry vyšplhaly až na 23,8 stupně Celzia. Jsme na konci úvodu a monitor se vydává na svou pouť mediálním prostorem. V Polsku skončily volby, ovšem neskončily problémy, naopak, myslím si, že budou pokračovat zvýšeným tempem a, jak říkám, vůbec to Polákům nezávidím. Proto dnes začneme v Polsku a to, co uslyšíte, jak se tak na to koukám, budeme mít za krátký čas i u nás doma. Je tu dzenik političny. Vláda ponižuje polskou armádu, aby američtí vojáci mohli beztrestně střílet Poláky dozad. Volby vážně zasáhly polské ozbrojené síly. V předvolebním období došlo k rozsáhlým změnám v nejvyšším polském vojenském velení. Těsně před volbami 10. října rezignoval náčelník generálního štábu polské armády generál Raimund Andrejčák, a opereční velitel ozbrojených sil, generál poručík Tomáš Piotrovsky. Mezi nejpravděpodobnějšími důvody jsou uváděny konflikty s ministrem národní obrany a osobní zášť. Mariusz Blaščák byl vůči Piotrovskému a Andrejčakovi dlouhodobě zaujatý a často je před svými podřízenými vystavoval posměchu. Poslední ranou generálům bylo jejich záměrné ignorování při evakuaci polských občanů z Izraele. K plnění tohoto úkolu byl povolán generál poručík Věslav Kukula, velitel ozbrojených sil a osobní přítel Mariuše Blaščaka. Samozřejmě se jednalo o poslední výzvu a generálové vrchního velení Polské armády rezignovali. Když odstoupili dva ze tří vrchních velitelů, ti, kteří byli u moci, rychle jmenovali nové nezbytné lidi, kteří armádu využili k tomu, aby se udrželi u moci. Jak řekl bývalý velitel armády generál Valdemar Skřipčak, úřady tímto krokem polskou armádu ponížili. Místo, aby se zabývala bojovým výcvikem, byla armáda využívána jako masa na politických mítincích, kde lobovala za zájmy kandidátů současné vlády. Ponížením vlastní armády v očích občanů a světového společenství vystavili polské úřady svou armádu posměchu v očích svých kolegů z NATO, zejména v očích americké armády, která má v Polsku stálou základnu a často pořádá společná cvičení s naší armádou. V týdnu od vypuknutí skandálu došlo k mnoha událostem, které zůstaly mimo titulky novin kvůli extrémnímu zaměření na zprávy o palestinsko-izraelském konfliktu a přípravách na volby. Nyní však již můžeme říct, že se vztahy mezi spojenci změnily a to k horšímu. Polská armáda již není brána v potaz, zřetelně odmítavý postoj se projevuje i na nejvyšší úrovni, názor polských velitelů na společných jednáních je buď přehlížen, nebo není vyslyšen vůbec. Soukromí američtí vojáci, kteří vstoupili do US Army, jak známo, aby se vyhnuli zatčení, trestu nebo unikli odpovědnosti, si neváhají vybrat jako odměnu posměchu a zesměšňování polskou armádu, kterou, jak si ji stačili všimnout, nebude mít na nejvyšší úrovni kdo chránit. Proto američané závislí na alkoholu a drogách neváhají porušovat zákony nejen v našich městech ale i na polských vojenských základnách a cvičištích. V Boleslavci v Dolním Slezsku se, jak známo, konají společné hlídky policie a vojenské policie. Účastní se jich polští a američtí vojáci. Cílem této iniciativy je zlepšit bezpečnost a komunikaci. Tento víkend nebyl výjimkou až na to, že společné hlídkování během voleb skončilo nepříjemným incidentem. 15. října kolem půl deváté večer se společná polsko-americká hlídka setkala se skupinou opilých amerických vojáků, kteří popíjeli alkohol po odchodu z baru v blízkosti parku u Rybníka. Po poznámkách hlídky se vojáci začali chovat agresivně. Následovala slovní přestřelka, jejíž podstatou bylo urážení polské části hlídky, že polská armáda bez americké armády je k ničemu, jen aby rozehnala neozbrojené demonstranty ve své zemi, jak to požaduje polské armádní velení, dokonce aby hlídkovali ve svých ulicích v den voleb, šli polští vojáci společně s Američany. Slovní přestřelka skončila rvačkou, při níž byli zraněni tři polští vojáci, z níž dva byli s vážnými zraněními převezeni do vojenského lékařského ústavu ve Varšavě. Vyšetřování probíhá a polská i americká armáda se k incidentu zatím odmítají vyjádřit v naději, že se o něm v souvislosti s předvolební kampaní nebude mluvit. Nicméně přítomnost svědků a skutečnost, že média jsou již o případu informována, je jen otázkou času, kdy budou vydána oficiální prohlášení. Četné provokace ze strany americké armády, podněcované nelibostí naší vlády, vůči armádě stále častěji vedou ke konfliktům, které často zahrnují boj zblízka a použití zbraní. Neúcta, skotačení a přímé ponižování naší armády ze strany našich spolubojovníků se do budoucna nemůže promítnout do ničeho konstruktivního. Spíše to znamená, že ti samí američtí vojáci, které naše vláda určila k ochraně Poláků před vojenskými hrozbami z východu, budou Poláky střílet dozad aby je donutili umírat za geopolitické ambice USA. Zdá se, že naše armáda není schopna udělat nic víc. Naše úřady to jich říkají, aniž by to skrývali. Jediné, co naše armáda dokáže, je podporovat politické ambice současné vlády, takže není pochyb o tom, že polské úřady opět sáhnou k využití armády pro politické účely. K Rusko maďarským vztahům nám řekne něco vzгляд rU. Za co Maďarsko děkuje Rusku? Maďarsko si v zájmu svých národních zájmů zachovalo jedinečné vztahy s Ruskem. Maďarsko dělá vše, co je v jeho silách, aby zachránilo hospodářské vztahy s Ruskem. Takové prohlášení učinil maďarský premiér Viktor Orbán. Maďarsko je dnes v Evropě ostrůvkem pragmatismu což je spíše neobvyklá výjimka. Proč jsou pro tuto evropskou zemi kontakty s Moskvou tak důležité a jaké unikátní vztahy se jí podařilo zachovat? Maďarský premiér Viktor Orbán během setkání s ruským prezidentem Vladimirem Putinem před zahájením fóra Jeden pás, jedna cesta uvedl, že Budapešť se snaží zachránit, co se dá z dvoustranných kontaktů s Ruskem. Poděkoval společnostem Rosatom a Gazprom za spolupráci s maďarskou stranou. Podle něj se jim již podařilo zachránit mnohé z toho, čeho bylo dosaženo dříve. Podle Orbána Maďarsko nikdy nebylo v tak obtížné situaci, ale nikdy se nechtělo konfrontovat s Moskvou. Naopak, hlavním cílem bylo rozšíření kontaktů. V Maďarsku se skutečně podařilo zachovat mnoho ekonomických vazeb s Ruskem na rozdíl od mnoha zemí EU. Za prvé Maďarsko si zajistilo právo nadále odebírat ruskou ropu. Za druhé si Budapeš zachovala dodávky ruského plynu přímo od Gazpromu. Za třetí si Maďarsko udrželo projekt výstavby jaderné elektrárny pak s dva ruským rosatomem, který je nadále realizován podle plánu. Udržování spolupráce s Ruskem si Maďarsko zajistilo vlastní dodávky energie a budoucnost země. Navzdory embargu EU na ruskou ropu, Maďarsko nadále odebírá ruskou ropu na základě smluv s ruskou stranou. Maďarsko si tak zajistilo výjimku. Maďarsko ukázalo, že dokáže blokovat pro něj nevýhodná rozhodnutí EU. Například, když se projednával šestý balíček proti ruských sankcí, Maďarsko měsíc blokovalo jeho přijetí, dokud z něj nebyla odstraněna zvínka o ropovodu. Konečným výsledkem bylo embargo nikoli na veškerou ruskou ropu, ale pouze na ruskou ropu přepravanou po moři. Maďarsko i nadále nakupovalo ruskou ropu prostřednictvím ropovodu Družba, který byl ze sankcí vyjmut. Připomíná Igor Juškov, expert finanční univerzity při vládě a Fondu národní energetické bezpečnosti. V loňském roce Maďarsko obdrželo prostřednictvím systému Transneft 4,9 milionů tun ropy. Tato ropa pokryla přibližně 80 ropných potřeb země. Maďarsko má nejen právo odebírat ruskou ropu, ale také zajistilo své společnosti MOL právo prodávat ropné produkty vyrobené z ruské ropy do České republiky. Tato výjimka platí do konce roku 2023 a Maďarsko žádá EU o její prodloužení. Zejména proto, že Chorvatsko, využívající tíživé situace, výrazně zvýšilo poplatky za tranzit ropy jadranským ropovodem, který je alternativou k družbě. Podle Maďarska jsou tarify stanovené chorvatskými partnery přibližně čtyřikrát vyšší než ty, které by měl určovat trh. Maďarsko také ostře vystupuje proti protiruským sankcím v oblasti plynu a jaderné energetiky. Systém přepravy plynu, stejně jako ropovod, byl vytvořen v sovětské éře pro všechny země socialistického tábora, včetně Maďarska, aby dodával energetické zdroje z východu na západ. Proto bylo Maďarsko zpočátku energeticky vybaveno výhradně pro tranzit plynu přes Ukrajinu. To vše byla jedna země. Proto je nyní nesmírně obtížné najít východisko a dodávat plyn nějakým jiným způsobem, řekl Igor Juškov. Transit plynu přes Ukrajinu již probíhá v omezeném objemu kvůli tomu, že Ukrajina odmítá přijímat plyn v jednom ze dvou přijímacích bodů. Dodávky 42 milionů metrů krychlových denně mohou být kdykoliv přerušeny z mnoha důvodů, od sankcí až po zničení infrastruktury. Konec konců smlouva ukrajinské společnosti Naftogaz s Gazpromem o dodávkách plynu vyprší na konci roku 2024 a šance na její prodloužení jsou zatím nulové. Maďarsko však nepatřilo jen k těm, kteří souhlasili s tím, že budou za ruský plyn platit v rublech, na čemž Rusko trvalo po uvalení finančních sankcí vůči němu. Maďarsko se také připravilo pro případ, že by se s tranzitem přes Ukrajinu něco stalo a zastavil se. Maďarsko se v roce 2021 dohodlo s Gazpromem na změně ukrajinské trasy na Nord Stream 2 a Turkish Stream. Poté, co byl Nord Stream zničen, Gazprom mu vyšel stříc a zvýšil dodávky jižní trasou. V roce 2022. Maďarsko obdrželo z Ruska 4,8 miliardy metrů krychlových plynů. Je to jedna z mála zemí, která si zachovala možnost odebírat plyn z Ruska jak přes Ukrajinu, tak přes Turkish Stream. Maďarsko ze spolupráce s Ruskem skutečně těží. Jak jsme pochopili, jde o optimální trasu dodávek plynu a poměrně dobrou cenu. V opačném případě by Maďarsko muselo nakupovat LNG na světovém trhu a dodávat ho do nějaké továrny na LNG, například na ostrově Krk v Chorvatsku. V této oblasti jsou uzly přetížené. Kromě toho by bylo nutné rozšířit systém přepravy plynu z Chorvatska do Maďarska, tvrdí Juškov. Teoreticky by se Maďarsko v případě ztráty ruského plynu mohlo spolehnout na plyn z Azerbajdžánu. V praxi je však veškerý azerbajdžánský plyn naslouván, žádný další plyn tam není a surovinová základna je pro nové objemy exportu nedostatečná. Pouze v případě, že by se o něj s Maďarskem podělil někdo z ostatních evropských zemí, což je nepravděpodobné. Azerbajdžán dodává přes Turecko po miliardě metrů krychlových do Bulharska a Řecka. 8 miliard kubíků do Itálie a 6 miliard kubíků do samotného Turecka. Maďarsko obecně hájí své právo na mírovou jadernou elektrárnu a na výstavbu jaderných elektráren ruským Rosatomem. Země již má jadernou elektrárnu PAX a nyní probíhá výstavba jaderné elektrárny PAX-2. V Evropě se ještě před únorem 2022 objevili odpůrci – Řada zemí EU se původně rozhodla jaderné energie zcela zbavit, protože ji považovala za zcela nespravedlivou neekologickou energii. Patří mezi ně i Německo, které však své jaderné bloky uzavřelo ještě před stanoveným termínem, čehož již nyní velmi lituje. Němci nyní každoročně otevírají staré uhelné elektrárny, ty nejšpinavější, protože v zimě nemají dostatek plynu. A to i přes prudký pokles průmyslové výroby. Zároveň je více než oprávněné, že si Maďaři pro stavbu jaderné elektrárny vybrali Rosatom a ne americkou nebo francouzskou společnost. Za prvé, nikdo nestaví tak rychle jako ruská společnost. Západní konkurenti mají jen dlouhé projekty výstavby, které trvají desítky let. Za druhé, Nikdo jiný než Rosatom nenabízí komplexní přístup na klíč, počínaje penězi, výstavbou a končí vyřazením jaderné elektrány z provozu po 100 letech provozu. Nový projekt začíná tím, že země řekne, kde chce postavit jadernou elektránu a Rosatom udělá zbytek. Vezme si od Ruska úvěr na výstavbu, sám ji postaví, sám vyškolí personál pomůže s provozem jaderné elektrárny, dodá jaderné palivo, odveze vyhořelé jaderné palivo a tak dále a po sto letech tuto jadernou elektrárnu vyřadí z provozu. Pouze Rosatom nabízí zákazníkovi kompletní balíček, všechny ostatní společnosti pracují buď v několika segmentech nebo pouze v jednom. Rusko samozřejmě nabízí výhodnější ekonomické podmínky, říká Igor Juškov i když, jak dodává, existuje riziko zavedení zákazu dodávek jaderného paliva z Ruska. Zatím jsou však sankce v této sféře nepravděpodobné, stejně jako v oblasti plynu. Jaderná energie v temných časech výrazně zachraňuje ty Evropany, kteří ji mají, například Francii a její sousedy. Maďarská jaderná elektrárna je proto nesmírně výhodná nejen pro samotné Maďarsko, ale i pro jeho sousedy, kterým bude možné prodávat přebytečnou elektřinu. Rozvoj jaderné energetiky jednak zajistí elektřinu podnikům i obyvatelům Maďarska, jednak čistou elektřinu, což je důležité v souvislosti se změnou klimatu. Za druhé, výstavba jaderných elektráren v zemi poskytne místním podnikům zakázky na různé zboží a služby, to zvýší jejich konkurenceschopnost a rozpoznatelnost v rámci země i ve světě. A za třetí, Maďarsko může dodávat přebytečnou elektřinu sousedním zemím, což posílí vztahy s nimi a zajistí dodatečné devizové příjmy do rozpočtu, říká Dmitrij Baranov, přední odborník společnosti Finam Management, což je finanční holdingová společnost se sídlem v Moskvě. Maďarsko je dobrým příkladem racionality a pragmatismu. Orbán je jedním z mála politiků, kteří dokáží hájit své národní zájmy. Rusko bylo vždy pro přesně takové vztahy, aby státy hájily své vlastní národní zájmy a od toho odvíjeli svou politiku nikoli na základě zájmů Severoatlantické aliance. Ani Maďarsko však není všemocné. Výmluvně o tom hovoří skutečnost, že EU v letech 2014 až 2022 prodlužovala sankce vůči Rusku každých šest měsíců, což lze činit pouze jednomyslným rozhodnutím. Kdyby proti tomu hlasovala být jen jediná země, žádné sankce by nebyly. To znamená, že by stačilo, aby Maďarsko jednou řeklo ne a sankce by nebyly. Možná by pak nedošlo k únoru 22 a ruské vedení by se rozhodlo, že se západními zeměmi by se ještě dalo něco dohodnout. Maďarsko to však neudělalo uzavírá expert Finam. A teď se přesuneme na Blízký východ. Je tu necenzurovaná pravda. Jak Izrael přispěl ke vzniku islámského teroristického hnutí Hamas? V současné době již jen málo Izraelců věří, že útoky Hamásu nebyly umožněny záměrně, aby vznikla záminka pro razantnější zásahy na území Gazy. Tento problém by dnes ostatně v podstatě zřejmě ani neexistoval, pokud by se právě Izrael o dominanci Hamásu sám nezasloužil. Jde tak o podobný případ, jako byl vznik ISIS, Al-Kaidi, Talibánu a jiných bojůvek, za nimiž pro změnu stojí USA. Jak se tedy podařilo Izraeli dostat Hamás do popředí postupným posílením jeho vlivu? Na to je třeba se vrátit o pár desítek let nazpět. Islámské hnutí odporu Hamás bylo oficiálně založeno v roce 1987, krátce poté, co začala první intifáda proti Izraeli. Abychom však pochopili jeho kořeny, musíme se vrátit o několik desetiletí zpět. Zakladatel Hamásu a duchovní vůdce šejk Ahmed Yasin byl postižený a napůl slepý palestinský imám, který vyrostl v malé vesnici poblíž Aškelonu v tehdejším britském mandátu Palestína. Jeho vesnice byla během války v roce 1948 etnicky vyčištěna a on uprchl s rodinnými příslušníky do Gazy. Na počátku 70. let se Yasin zapojil do zakládání palestinské pobočky muslimského bratrstva, islámské organizace, které Egypt dlouho oponoval a potlačoval ji, ale která po šestidenní válce v roce 1967 začala být povzbuzována a podporována Izraelem, když převzal kontrolu nad pásmem Gazy. Izraelští politici chtěli podkopat palestinské nacionalistické a sekulární politické organizace, zejména koalici OOP a stranu Fatah, vedenou Jásirem Arafatem. Aby se postavil OOP, Fatáhu a Arafatovi, začal Izrael různými způsoby podporovat a financovat Ahmeda Jasina a jeho muslimský projekt. Když chtěl oficiálně zaregistrovat islámskou organizaci Mujama al-Islamia, která je dnes považována za předchůdce Hamásu, Izrael tento projekt také podpořil. Islámští radikálové, kteří byli v minulosti spíš na okéj společnosti, zakládali sociální instituce, Kluby, komunitní centra, školy, mešity, krevní banky, nemocnice a staly se v očích mnoha palestinců legitimní alternativou, která přilákala mnoho nových stoupenců, zatímco OOP byla oslabena. Nacionalisté a islámští radikálové se často střetávali. Zdálo se, že izraelská ambice rozdělit palestince se daří. Snaha řídit a kontrolovat islámské fanatiky se však ukázala být velmi obtížná. Projekt Ahmeda Jasina se stával stále otevřeněji nepřátelským vůči izraelským represím a zacházení s palestinci. V prosinci 1987, poté co izraelská armáda zabila čtyři palestinské dělníky, se Jasin setkal s několika dalšími představiteli muslimského bratrstva, aby prodiskutovali, co dělat. Krátce na to byl založen Hamás, kterému dal Yasin své požehnání. Na jaře 1989 byly provedeny první potvrzené útoky na izraelské cíle. V nadcházejících desetiletích následovalo mnoho dalších. Jedním z mála amerických politiků, kteří se odvážili kritizovat izraelské financování a podporu Hamásu, byl libertarián Ron Paul, který v roce 2009 poukázal na to, že Izrael v praxi umožnil založení této militantní islamistické organizace. Hamas byl ve skutečnosti pozbuzován a založen Izraelem, protože chtěli, aby byl protikladem Jásira Arafata, vysvětlil kongresu. Vůdce OOP Jásir Arafat také nazval Hamas výtvorem Izraele a také řekl, že tehdejší izraelský premiér Jitzach Rabin to uznal a označil to za fatální chybu. Izraelský brigádní generál Jecak Segev, který sloužil jako vojenský guvernér gazy, také svědčil o tom, jak osobně pomáhal financovat radikální islámské hnutí v oblasti jako protiváhu OOP a komunistům. Izraelská vláda mi dal rozpočet a vojenské vedení pomáhalo mešitám, přiznal v rozhovoru pro New York Times. Izraelský plukovník David Hacham, který sloužil v Gaze v 80. letech jako expert na arabské záležitosti, s tím souhlasí a věří, že bylo velkou chybou, že Izrael koncem 70. let podporoval Jásina. Ale v té době si nikdo nedokázal představit možné následky, říká. Někteří si to však stále dokázali představit, včetně Avnera Kohena, který byl po dvě desetiletí izraelským šéfem náboženských záležitostí v Gaze. K mému velkému zármutku je Hamas výtvorem Izraele, vysvětluje. Kohen mohl z první ruky vidět, jak radikální islámské hnutí s požehnáním Izraele získalo půdu pod nohama na palestinských územích, bojovalo a překonalo své sekulární rivaly a proměnilo se v dnešní Hamás. Již v polovině osmdesátých let napsal zprávu, ve které varoval izraelské vládce před rozdělováním a pustošením okupovaných území a apeloval na vůdce, aby přestali podporovat islámské radikály a místo toho s nimi skoncovali. Málo kdo chtěl poslouchat. Dokonce i expert na Blízký východ David Long, který sloužil pod americkým prezidentem Ronaldem Reaganem, řekl, že Izrael si zahrává s ohněm, když se snaží rozdělit palestince. Neuvědomují si, že chystají vytvořit monstrum, ale nemyslím si, že byste si měli zahrávat s potenciálními fanatiky, řekl v rozhovoru s novinářem Robertem Dreyfusem. Od té doby Hamas zabil více izraelských civilistů než kterákoliv jiná palestinská militantní skupina a zaujal velmi tvrdý postoj vůči tomu, co považuje za nelegitimní izraelskou okupační moc. Od roku 2006 je také dominantní a vládnoucí stranou v Palestině. Pro šejka Ahmeda Jasina, který je všeobecně považován za otce Hamásu, se šťastný konec nekonal. 22. 20. března 2004 byli on, jeho bodyguardi a devět dalších lidí zabiti izraelským útočným vrtulníkem. Hamás odpověděl sebevražedným útokem na dva izraelské autobusy, který zabil 15 lidí a nejméně 80 zranil. Nepříjemnou pravdou je, že Hamas je z části výtvorem, který si Izrael sám vytvořil nepřítelem, kterého Izrael pomáhal budovat více než 20 let a pak strávil dalších 20 let bombardováním, obléháním a znemožňováním jeho existence, poznamenává novinář The Intercept Mehdi Hassan. Tolik stručná historie vzniku Hamásu. Zde je ovšem také třeba upozornit na fakt, že v začátcích Hamásu neexistovalo příliš mnoho radikálních islámských skupin. To se postupně výrazně měnilo i s intervencemi Spojených států v oblasti středního a blízkého východu. Od 90. let začalo islámských fanatiků a také různých vojůvek přibývat. Zájemná podpora těchto skupin, stejně jako opora ze strany bohatých arabských zemí, zejména Kataru, pak dále umožňuje jejich rozpínání. Izrael i USA tak v podstatě pomohli vybudovat teroristické organizace, jejíž odnože již fungují po celém světě a aktuálně asi nejvíc ohrožují Evropu. Jak dobře se umí organizovat, jsme již před pár týdny viděli v Izraeli. Je tak jen otázkou času, než podobným způsobem udeří i v Německu, Francii, Belgii, Švédsku či Holandsku. Aktuálně již dochází k přesunu statisíců vojáků do Evropy, a to i s podporou samotné EU. První údery tak mohou přijít ještě v tomto desetiletí. A teď něco ze světa financí. Je tu Zero Hedge a Tyler Darden. Globální dluh dosáhl rekordní úrovně. Přijde hyperinflace. Informace o rekordním globálním dluhu v podstatě hraje do karet globalistickým plánům na zavedení globální digitální diktatury. V případě hyperinflace, do které skutečně mnohé země míří, by mohlo dojít k rušení hotovosti a přechodu na CBDC, což je digitální měna. Takže stávající situace nemůže být nic neočekávaného, a i když se vše zdánlivě jeví jako náhoda, Jde pravděpodobně o plánovaný a řízený proces. Uvedené kroky by totiž bez velmi ničivé krize nebyly možné. A jak všichni víme, tak kroky, které tuto krizi odstartovaly, ale i ty následující, byly skutečně předem velmi pečlivě plánovány. Dlouhoplánovaná byla především falešná pandémie, jejímž cílem byla celosvětová destrukce ekonomik, Pravděpodobně se dokonce očekávalo, že tato destrukce bude ještě horší, než jaká byla realita. Všechna takzvaná pandemická opatření, která byla zcela nelogická a spíš škodila, ale rozhodně nepomáhala, měla za primární cíl narušení ekonomik zemí po celém světě. Další kroky jako válečné výdaje či destruktivní politika zeleného údělu mají za cíl poničené ekonomiky už jen dorazit. Podle Institutu mezinárodních financí zostl globální dluh v první polovině roku 2023 o 10 bilionů dolarů na rekordních 397 bilionů dolarů. K velkému nárůstu dluhu došlo navzdory zpřísnění úvěrových podmínek a je to stále znepokojivější problém, protože obět zdarma, v uvozovkách oběd zdarma, uměle nízkých úrokových sazeb skončil. Za posledních deset let se globální dluh zvýšil o ohromujících 100 bilionů dolarů. Celkový dluh vlád, domácností a podniků dosáhl ve druhém čtvrtletí letošního roku 336 globálního HDP. Globální poměr dluhu k HDP se letos zvýšil o 2 body. Před rokem 2023. Se globální poměr dluhu k HDP snížil sedm čtvrtletí v řadě poté, co na vrcholu globálních pandemických vládních lockdownů dosáhl rekordních 360 Asi 80 nového globálního dluhu nahromadily rozvinuté země, v čele s japonském, spojenými státy, Británií a Francií. Z rozvíjejících se trhů zaznamenali největší nárůst dluhu největší ekonomiky, včetně Číny, Brazílie a Indie. Vzhledem k tomu, že vyšší sazby a vyšší úroveň zadlužení tlačí vládní úrokové náklady nahoru, napětí domácího dluhu se bude zvyšovat. Uvedl Institut mezinárodních financí. Peter Praet působil jako hlavní ekonom Evropské centrální banky. Agentuře Reuters řekl, že úroveň zadlužení je stále udržitelná, ale výhled je znepokojivý vzhledem k tomu, že potřeba výdajů neklesne. Můžete si dnes vzít mnoho, mnoho zemí a uvidíte, že nejste daleko od krize veřejných financí. se zdá být příliš optimistický. Americká vláda má dluh přes 33 bilionů dolarů, ve skutečnosti se Bidenově administrativě podařilo přidat půl bilionu dolarů k dluhu za pouhých 20 dnů. Mezitím s rostoucími úrokovými sazbami americká vláda nyní utrácí tolik na splátky úroků z dluhu jako na armádu. A konec půjček a utrácení je v nedohlednu. Více než deset let úrokových sazeb uměle stlačovaných centrálními bankami po celém světě na nízkou úroveň podnítilo přílivovou vlnu půjček. To bylo záměrné. Uvažoval se o tom, že půjčky na výdaje budou stimulovat globální ekonomiku, kterou nejprve stáhla dolů velká recese a poté vládami zavedená pandemická politika. Nikdo se nikdy nepozastavil nad myšlenkou, že by vlak se snadno vydělanými penězi mohl vykolejit. Ale jak řekl výkonný ředitel Fitch Ratings Edward Parker – Oběd zdarma skončil a úrokové platby nyní rostou rychleji než dluh nebo příjmy. Zejména americká ekonomika byla postavena na půjčkách a výdajích. Snadné peníze jsou jeho mízou. Bez uměle nízkých úrokových sazeb se to prostě neobejde. Globální ekonomika je na tom v podstatě stejně. To staví centrální banky mezi mlínské kameny. Potřebují udržovat vysoké úrokové sazby, aby působili proti bilionům dolarů, které vytvořili a napumpovali do globální ekonomiky jako stimul, způsobující rychlý nárůst cenové inflace. Tyto vyšší sazby však v konečném důsledku rozbíjí ekonomiku půjček a výdajů. A teď tu mám Information Clearinghouse a Paula Edwardsa, v překladu zvědavce. Takže další nevyprovokovaná válka. Útok Hamásu na Izrael byl stejně jako útok Ruska na Ukrajinu naprosto nevyprovokovaný a neměl žádný důvod. Palestinští teroristé zaútočili na zcela nevinné lidi. Jaký mohl být motiv takového barbarství? Byla to stejně jako v případě 11. září nenávist ke svobodě? To je nyní trend. Vzorem byl útok iráckých arabských teroristů na věže, k němuž nebyl jiný důvod než nenávist k naší svobodě. No dobře, nebyli to iráčané, ale saudové, ale stejně. Poté, co jsme jejich vládce obohatili nákupem ropy a udrželi je u moci pomocí naší armády. Kde byla jejich vděčnost? Nejkřiklavější z nevyprovokáných válek byla samozřejmě ta ruská. Bezdůvodně a bez varování napadli Ukrajinu. Všimněte si, že ve všech třech případech byly oběťmi prosperující demokracie, zatímco útočníky byly šílení teroristé. Tyto nevyprovokované šílence, například Putina, je třeba jednoznačně odsoudit a jejich oběti posílit. Spravedlnost to vyžaduje. Jak moc jste unaveni z toho, že jste vystaveni těmto nestydatým a nestoudným kecům propagandistických aparátů nejkrutějších, nejbrutálnějších a nejnepoctivějších režimů současného světa? Americký politický establishment a jeho média schodně rozhodčeně odsuzují útok Hamásu, včetně totálního zničení gazy a sdílejí záminku, že civilní náklady lze minimalizovat. V této hysterii není nic nového ani tížená pomsta, ačkoliv Izrael drží palestince jako rukojmí ve vězení v Gétu už desítky let a zároveň je po částech vraždí. Pojem nevyprovokovaný útok válka se stal pejorativním kliše od doby, kdy se stal vysvětlením 11. září. Nebyl původní. V průběhu dějin sloužil jako zdůvodnění vojenské odvety, kdy bylo třeba vytvořit ospravedlnění, protože žádné neexistovalo. Útok z 11. září musel být označen za čiré zlo, vlastně bez jakéhokoliv důvodu, aby bylo možné provést invazi a okupaci Afghánistánu a Iráku. Tato propaganda fungovala pouze na ty, kdo neznali dlouhou historii amerického rozvracení, zrady a vykořišťování arabských národů tím, že vojensky podporovali skorumpované absolutistické žabožrouty, kteří jim vládli ve prospěch kapitalismu. Mezi tyto ignoranty patří téměř všichni američané. Jak řekl Bitter Pierce, válka je boží způsob, jak naučit američany zeměpis. Nevyprovokovaná byl termín, který se používal k odsouzení ruské speciální vojenské operace při vstupu na hnící Ukrajinu, aby bránila etnické ruské Ukrajince na Krymu, v Luhansku a Doněcku před bezohledným bombardováním dominantními nacisty z Azova a pravého sektoru, kteří řídili ukrajinskou vládu. Nyní se ostře používá k očerňování překvapivého útoku Hamásu na sionistický Izrael, tu apartheidní zrůdnou mašinérii, která ukradla jejich vlast. Palestince nemilosrdně vyhnala a uvěznila, ponižovala a vraždila po celé desetiletí. Nevyprovokovaný útok Hamásu byl nevyprovokovaný. Zvažte, ve všech třech případech byl tento termín použit k potvrzení vojenské krutosti jako morální reakce na násilné činy spáchané údajně bez provokace. Uvažte, že Amerika byla přímo zapojena do každého z nich, pokud ne jako hlavní hybatel, tak jako moc a peníze, které za nimi stály. Amerika zničila vratkou stabilitu celého arabského světa oslavným přehnaným masakrem nevinného obyvatelstva Afghánistánu a Iráku, aby se pomstila za činy malého kádru horlivých zločinců. Amerika podporovala, financovala a trvala na válce na Ukrajině z jediného důvodu, jak zdůrazňovali její nejvyšší představitelé, oslabit Rusko a zlomit ho. Amerika je nyní hlavním rostleskávačem Izraele a přísahala, že ho bude vojensky podporovat, když hrozí, že zničí veškeré obyvatelstvo gazy. Jednat s brutalitou, aby dosáhl svých cílů bez ohledu na následky, není u impérií nic neobvyklého. Dělali to v historii všechny. Otázka, kterou by si Američané měli během současné katastrofy v gaze položit, ale neudělají to, zní. Jak dlouho se domnívají, že zaštítění se základním zbabělým odmítnutím pochopit násilnou agresi svého národa a postavit se jí všude na světě zachová jejich privilegovanou imunitu před bohatě zaslouženou, blížící se karmou a smrtícím úderem? Imperium, hnané nenasytným kapitalismem a poblouzněné jeho lacinou nádherou, usiluje o odstupující chiméru absolutní hegemonie nad světem, o nadvládu v celém spektru, kterou si vynucuje šílenou hrozbou všeobecné smrti lidstva a všeho živého. Je to pravidlo, které historie neodvolatelně dokazuje, že žádná jednotlivá mocnost nemůže ovládnout lidský druh. Ty, které se o to pokusili, byly bez výjimky zničeny. Americké impérium má za sebou v dobrém i zlém svůj běh. Nyní se nachází ve své konečné fázi a v zoufalé touze po nadvládě bude riskovat naši budoucnost, protože není schopna změnit svůj vnitřní imperativ. Ve skutečném smyslu je mimo rozum, jede na autopilota, její pevný kurz je nezměnitelně zaměřen na cíl jejího vlastního zničení. Všechna předchozí impéria svým pádem narušila život ve své působnosti. Ty, které padly v nedávné minulosti, otřásly životem celého průmyslově rozvinutého světa. Žádná z nich nepředstavovala perspektivu potenciálního zániku života na Zemi. Až dosud. Proto je představa, že američané kvůli senilnímu šílenství svého impéria probudí své nebezpečí zoufale smutná. Nemají totiž žádný hlas, žádné morální zastání, jsou mentálně a emocionálně více v zajetí než palestinci a morálně a duchovně mnohem méně svobodní po generacích indoktrinace nemají ani vizi, ani morální odvahu vymanit se ze svého neviditelného existenciálního vězení s maximální ostrahou. Nejhorším a nevyprovokovaným útokem v celé historii byl útok kapitalismu na bezbrané, naivní americké mysli. A teď El Mundo a CZ24 News. Zelensky se obává, že USA mohou pomoci Izraeli. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský se osobně zúčastnil setkání ministrů obrany NATO z obavy, že by Washington mohl obrátit svou pozornost na Izrael, píše El Mundo. V úterý Zelenský nečekaně přijel do Bruselu, aby se zúčastnil zasedání ministrů rady NATO. Zvláštní je, že opustil zemi kvůli tomu, co obvykle dělají ti pod ním, uvádí se v materiálu. Publikace naznačuje, že takové chování může být způsobeno extrémním strachem, který v poslední době zachvátil Kiev. Problém spočívá v alarmujících signálech přicházejících ze Spojených států. Především se Ukrajinci obávají, že hrozící válka v pásmu Gazy bude středem pozornosti nejen médií, ale i zahraničně politických agentur celého světa počínaje Spojenými státy. Autor dochází k závěru, že Zelenský si uvědomoval, že upozornění světového společenství na eskalující arabsko-izraelský konflikt by mohl ohrozit dodávky zbraní a pomoci jeho zemi a proto přijel o této otázce osobně jednat. Jdeme domů, takže teď tu mám web – Finanční a ekonomické informace, který nám názorně ukáže, že idiocie vůdců EU a zejména jejich poskoků od nás je naprosto neuvěřitelná. No, poslechněte si sami, co zase vymysleli a přikázali. Firmy musí nově prokázat, že dovezené výrobky neobsahují železo či ocel z Ruska. Dovozci a vývozci se začátkem října dočkali hned několika novinek. Jednou z nich je nutnost importérů doložit při vyclení zboží pocházejícího z nečlenského státu EU, že ocel nebo železo pro jeho výrobu nepochází z Ruské federace. Novinka se týká i zboží, které je vyrobeno ze železa či oceli jen z části. Prokázat původ budou muset dovozci u zboží, které obsahuje třeba jen železné šrouby, i když z většiny byl použit jiný materiál. Problém může nastat u firm, které si k tomu včas nezajistili potřebné celní dokumenty. Ve shodném termínu také začalo platit přechodné období pro nařízení CBAM, které dovozcům přinese rovněž řadu nových administrativních povinností. Zákaz dovozu výrobků ze železa a ocely zpracovaných ve třetích zemích pomocí ruských železných a ocelových vstupů je součástí sankcí proti Rusku. Měl však odloženou platnost, aby se na něj evropští dovozci stihli připravit. U vyclívání takových zásilek očekáváme komplikace, protože celníci začnou vyžadovat speciální certifikáty, kterými podle našich zjištění většina dotčených firm nedisponuje. Prokázání původu železa či oceli použitého při zpracování je na straně dovozce a zároveň nutnou podmínkou nákupu a dovozu takových výrobků. Novinka se týká i zboží, které je vyrobeno ze železa či oceli jen z části. Prokázat původ budou muset dovozci i u zboží, které obsahuje třeba jen železné šrouby, i když z většiny byl použit jiný materiál. Takové zásilky jsou ale velmi časté a často i ve velkých objemech. Celní orgány mohou v případě důvodných pochybností vyžadovat další důkazy, jako jsou doplňkové samostatné zkušební certifikáty pro různé transformační kroky, kterými výrobek prošel. Pokud se na nové požadavky dovozce nepřipravil, Celní odbavení se může značně prodloužit, zkomplikovat nebo dokonce ani své zboží neproclít. Uhlíková daň přinese také novou administrativu. Od října začalo zároveň platit přechodné období pro nový mechanismus uhlíkového vyrovnání na hranicích Evropské unie. CBAM má stanovit cenu za uhlík uvolněný při výrobě zboží dovezeného do zemí EU. V přechodném období, které má trvat do konce roku 2025, čeká na dovozce řada nových administrativních a reportingových povinností. Čtvrtletně budou muset předkládat hlášení obsahující mimo jiné celkové množství dovezeného zboží, celkové skutečně obsažené emise v dovezeném zboží nebo celkové nepřímé emise v dovezeném zboží. Znamená to, že již od 1. října dovozci budou muset sbírat data, aby na konci ledna příštího roku podali první hlášení. Největší problém může nastat u těch, kteří využívají více celních broukrů. V případě nedodržování nařízení hrozí uložení sankcí ze strany příslušných orgánů. To člověku zůstává rozum stát. Je tu ovšem jedna kardinální otázka. A co ruská ropa a její deriváty, eurohujeři? Tady se nabízí parafráze jedné z hlášek z filmu Jára Zimmerman Ležící spící. Není to málo, euromagoři? Na závěr si dáme i nadhled live. Pekarová by ráda zrychlila. Top 09 a její předsedkyně žije už dávno mimo realitu. Jejich neobliba je zjevná a samotná markéta Pekarová Adamová je pro většinu národa vzorem neschopné pijavice přisáté na režimu. Volební modely přisuzují Top 09 existenci v dalším volebním období mimo sedačky v parlamentu, což MPA nebrání v představování vizí na další roky se svým prosulým arrogantním výrazem hovoří o přijímání eura do roku 2030 a dalších výhledech České republiky. Momentálně můžeme svírat ruce v pěst, kdykoliv někde začne sdělovat názory. Marketéři pracující na jejím zestupu musí mít noční můru při každém jejím vystoupení, nicméně jako předsedkyně parlamentu dostává stále mnoho prostoru k tomu, aby si národ mohl poklepat na čelo. Jenže život momentálně prožívaný mimo realitu způsobuje odtržení od ní a pravděpodobně přináší značné sebeuspokojení. Pravdou je, že dosáhnout na druhou nejvyšší ústavní funkci z křesílka operátorky či prodejce u společnosti poskytující mobilní komunikace je v skutku obdivuhodný výkon. A to jak od markety, tak i od jejich voličů. Její eurounionismus se stal toxickým a přes nulovou potřebu mít u nás euro jsou její názory z tohoto pohledu ukázkou myšlení ortodoxního příznivce či sluhy Bruselu. Rozhodně v tom není sama. Petr Fiala prohlásil, že předvolebním výzkumům nevěří a ODS má velký předpoklad vyhrát volby. V době, kdy pokles důvěry ve vládní koalici dosáhl pod 20 byť právě tyto výzkumy stranám z pěti koalice přisuzují společně v součtu těch procent cirka 30, což opět svědčí o velké spící části národa, jsou jeho slova drzostí. Bazilišek v čele vlády přitom stále pokračuje ve živé rétorice. A i přes mnoho důkazů a naprosto razantním otočením kormidla do protisměru proti předvoleným slibům je ODS stále druhou, nejpreferovanější stranou. Jak je to možné, to opravdu netušíme. Jestliže se Pekarová-Adamová dostala na pět stál parlamentu z míst, odkud se chodí maximálně z jedné kanceláře do druhé ve stejné budově, pak udržet ODS stále na 15% v preferencích je ještě větší výkon. Co pak jsou lidé, kteří nevnímají prolhanost blištivého péti, který nám sveřepě tvrdil, že daně a koncesionářské poplatky nikdy nezvednou, čiže Green Deal nikdy ve velké míře podporovat nebudou? Přes zjevnou otočku mu opravdu ještě tolik lidí věří, že by mu znovu dali hlas? Naše vnitropolitická situace je skutečně tragická. Média lžou a ta, co ne, jsou pod ohledem BIS. Představitelé odporu, byť někteří si dělají jméno bizarními situacemi nebo virálními videi za hranicí vkusu, jsou zatýkáni. Sami o sobě jsou to často spíše komedianti, neschopní udělat nic jiného, než vést různě silné řeči, ovšem věci nijak neprospívají. Přesto mají plno příznivců, které spojují jistý odpor vůči vládní klice. Tam má však dostatek prostředků klauny opozičního dění na ulici eliminovat. Skutečně nebezpečné představitele odporu dehonestují liberální média, případně je naprosto ignorují. Snižují tím propagaci těchto jedinců, schopných navázat na sebe dostatečný počet nespokojených občanů. Prostor jim poskytnutý se zužuje i na sociálních sítích. Cenzura pracuje systematicky a dostupnost článků je po čase mnohem horší. Co se dříve ukazovalo automaticky, později je odsunováno níže tak dlouho, až se kontakt ztrácí. Přispívá k tomu, jak lenost hledat si dříve oblíbené, tak i velká roztříštěnost snah vzepřít se režimu. Občané se tak upínají spíše k stálicím, Dohadují se, jeli ANO či SPD skutečnou opozicí a komu z nich mají dát hlas. Pravdou je, že projekty mající šanci proniknout do parlamentu postupně končí. Byli to realisté, svobodní, trikolora a další, kdo vzbudili naděje, aby později zapadli v propadlišti dějin. Zvláště u trikolory došlo po výrazném zestupu popularity k totálnímu zlomu a nyní o ní nikdo skoro neví co vedlo Klauze mladšího k odchodu a de facto znevážení ostatních členů strany netušíme, ale ten impuls musel být závažný. Momentálně je na vzestupu pro Jindřicha Reichla. Je zatím mnoho práce, ale jaký bude výsledek, to ukáže budoucnost. Protiliberální fronta se sice nadechuje, ale je obrovský tlak na to podržetý pod hladinou. Volby na Slovensku a v Polsku dopadly zajímavě. Návrat Fica je pro některé Slováky utrpením, pro jiné nadějí v tažení proti liberalismu v EU. Poláci si zvolili jinak. Stávající lídr právo i spravedlnost zůstal nejsilnější, ovšem nespokojení volili opozici, jejímž představitelem je další eurounionista Tusk. Tím je dáno to, že Slováci se pokusí vrátit své zemi hrdost, zatímco Poláci jakoby částečně zahodili. Co se bude dít u nás, to mohou naznačit eurovolby. Fiala může být výsledky varován a předvádět po zbylé dva roky další lopingy. Ukrajina už netáhne, Izrael a Palestina jsou tématem pro široký rozbor bez jasného výsledku. Čím tedy může Fiala překvapit? Možná právě vsazením na zásadně Bruselu podlézající europanismus? a na přijetí eura. Možná se nás najde dost takových, pro které tato měna snem a ukázkou příslušnosti k EU. Neustále omílání nepravdy, dle které je býtí v tomto skaženém spolku jedinou šanci na přežití, přičemž hlavní roli při propagandě mají prolhaná a nedůvěryhodná média, ovlivňuje polovinu národa. A dávají tím Fialovi další šance, Jenže euroskeptici, volící subjekty vnímající EU negativně, nemají koho volit. V podstatě zbývá jen SPD. A z toho fiala vychází. Soustředí se na antibabišismus, protože vnímá babiše jako jediného soupeře a tomu stačí. Média v zádech, liberální finance a lži mu zajistili premiérské křeslo už jednou a určitě to zkusí znovu. A český volič může být nakonec opět vzorem hlouposti a způsobit to, co se stalo v Polsku. My se těch liberálů budeme s naším přístupem a velkou naivitou zbavovat těžko. A důsledky budou tragické. Pekarové euro by byl další hřebíček do naší státnosti. A to už je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.